Kytež jdeme ještě jednou. No tak ne, ještě ne, ještě jednou, ale půjdeme to konečně dokončit. Dělá kraviny, malý případko. Do háje, já nevím, co mám dělat, Počkejte, já se potřebuji rychle kouknout na internet, co oni tam dělají. Absolutně nevím, Co ona tam řekne? Jo. Tam teda dělá to první, ale nevím, jestli se mohla chce tam dát to první. S tím jsem ještě nemluvila, to že ona... To dělá ještě předtím. Jež tam má být. Tady by to Annie a tady vidíte tady to jako, já se chtěla říct, že se k sobě hodí, ale mně se k sobě absolutně nehodí. Takže bohužel nic. Ježiš, to je ale perfektní, co? To jsem nečekala. Tak já jsem mohla smát pro sebe. Ok, tak se to jdeme pořádně už konečně dokončit. Už jsem to zase zaplo. Takže tak. Je to musím dělat celý odnovu. Ty kráso, no to mě asi jebne. Pardon. Jsem se omlouvám, ale... No, no, to potřeba pustit. Prosím, ať už to mám hotový za sebou, protože už to nechci.
Nevím, jestli to půjde na tady ty koně. To ukážeme, jestli to jde nebo nejde. No to jde. Jo, takže... takovouhle posudlovku vlastně dostanete. No jak extrémně hezky ten baránek je celá hezká taková prostě. Ten koník ale nemá posudlovku, takže tak. To za prvý, za druhý jdeme domů a já se s vámi takhle asi budu loučit. A u dalšího videa zatím. Ahoj. Jo. Až se mi to přestane sakat, tak to bude možná lepší. Takže tak. Halo, ty vole. Ale pane počítač. Tak, super. Ahoj.